Tak dneska budu hrát Caveman Ninja na NESu. Až na to, že ho hrát nebudu, protože už ho mám nahranýho, jenže tam nemám zvuk. A nemám tam zvuk ani ze hry. Takže to jenom tak dokumentuju, jak jsem to hrál. Nevím, jak se to stalo, ten mikrofon, ten bych ještě chápal. Já jsem tady přihazoval mikrofony, on se mi potom asi zrušil, protože mi nefungoval ani teď. Ale ten zvuk ze hry, to nevím. No, takže uvidíme, jak to půjde. V nastavení toho moc není, takže tam jsem nic neměnil. A šel jsem rovnou do hry a tady jsem půl hodiny čekal, až dohraje tohleto intro, který jaksi, jak jsem potom zjistil, úplně za to nestojí. Tady chodí furt pračlověci do baráku. Nic se neděje, furt milion pračlověků do jedné chýše. Teď začnou tahat ženský ven. Ale možná to znamená, že já ty ženský musím osvobozovat. To je druhá, třetí. A teď tam bude čtvrtá, ta bude jiná. Ne, tak čtvrtá je ještě furt stejná. A teď pátá. Ta je tlustá. Ale zřejmě to asi vůbec nic neznamená, jenom je to prostě nějaký jako intro, no. Tak tři životy mám, jeden pokus. Jo, tady jsem si asi, mám takový dojem, ladil kameru. Takže moment, já si ještě musím taky naladit. Abych to měl na stejno. No se to vždycky musí kliknout. Takhle. Jenže teďka tam nevidím přesně na pixel, jestli je to přesně stejně. No tak doufám, že jo. To bych se teda divil, kdybych se takhle přesně trefil, ale uvidíme, no. Nebo moment, ještě si to pauznu. A ještě si to tady zkontroluju radši. Že bych to trefil přesně na pixel, to překrytí té kamery. Vypadá to, že jo, nějak se mi tomu nechce věřit, ale asi jsem tak dobrý. Tak. No a proti, já házím takovýhle sekery, bohužel je hážu docela jako pomalu, protože když mačkám rychle, tak on stejně hází jednu, druhou. No a proti mě jsou tady netopíři, což jsem zjistil, prozradím dopředu, že nejhorší na této hře, nejhorší nepřítel je pták. Ať už tenhle malej, anebo větší. No, můžu sejmout tady ty nepřátelský pračlověky, případně se tady maskujou. Můžu se skrčit a tím se vyhnout těm lítajícím ptákům, ale ne všem. Bohužel některý lítají tak nízko, že se jim nedá vyhnout a to se následně za chvíli dozvíme a uvidíme to. Jinak bych je mohl úplně ignorovat, oni si tam jenom tak lítají, no, třeba teďka. A druhá věc, která mě tam celou dobu komplikovala to hraní, tak je to, že on, když ten pračlověk hází tu sekeru, tak on má tam animaci toho, že hodí, nebo napřáhne, hodí a pak teprve dodělá tu animaci, dokončí. A během toho se nemůže skrčit. I když je to hrozně rychlý, ta animace, tak zkrátka, kolikrát se člověk potřebuje rychle skrčit a nemůže, protože ještě on tam domáchává tou rukou. No tohle je první boss, který chodí takhle sem tam. Plivé po mně tenisový míčky, oni jsou to šutry, no dobře. A musím ho trefovat do hlavy. A ještě ke všemu, když ho trefím do hlavy, tak on rovnou začne couvat. On vždycky jde dopředu, já před ním můžu utíkat, a když ho trefím do hlavy, tak začne couvat rovnou. Tady je několik strategií, já jsem na začátku vymyslel tu nejsložitější. Která mi teďka ještě ji neumím. No, za chvíli ji teprve budu umět. Jinak tady dole na obrázku je vidět, že já mám vlevo životnost, vpravo má životnost ten boss, co bude na konci a úplně vpravo je ten jeho obrázek, co ho tam čeká. A dole skôr samozřejmě. On mě zabíjí i tím, když na mě šlápne nebo na mě se mě dotkne tou rukou jeho,
takže nemůžu až moc k němu. A vždycky plive ty jenom dva míčky, jsou na obraze. Víc jich neplive, takže když plivne dva, mám chvíli času. A ještě taky cestou zpátky nedělá vůbec nic. No a teďka jsem přišel na to, už jsem na to asi přišel, možná. Jo. Že když já mu budu stát takhle pod hlavou, ale musím úplně těsně u těch rukou, tak on na mě nedoplivne. Plivne vždycky dál. Ale zase nesmím tam stát moc dlouho, aby na mě nešáhl tou rukou. No a cestou zpátky ho takhle zmasím. Je to teda dlouhá taktika, trvá to dlouho ho takhle zabít. Ale je to poměrně bezpečný. Později jsem ještě přišel na vylepšení této taktiky a pak jsem se ještě díval na YouTube na video, jak se to má dělat, protože mi tam nějaké věci přišly nejasný. Tak jsem se dozvěděl, jak to dělají ostatní hráči, kteří to umějí dohrát. A zjistil jsem, že oni vlastně žádnou taktiku nemají, oni tam skáčou jak blázni, sypou na něj co nejvíc seker a hotovo. Já tady vymýšlím takovýhle složitosti. No tak teď už bude po něm. To je jednoduchý boss. Pohodě. Tak já tady zachráním ženskou nebo co? Nebo tu zachráním? Jo ne, to by bylo moc jednoduchý. Já ji zachráním až potom. Ještě ke všemu se mi zdá, že je to jiná ženská. Takže další level, druhý. Tady je vidět, že ten boss, ta jeho ikonka je vlastně ta stejná, ale větší. A je to přesně proto. Protože je stejný, ale větší. Já se trošku možná zvýším. No tenhle ten pro člověk nese vajco na zádech. Asi nejsem moc vysoko se. A to znamená, že když někdo nese tohle vajíčko a já ho zabiju, tak z něj vypadne nějaký power-up. Náhodný ale. Tady z toho vypadlo tohleto kolo, který jezdí přes celou obrazovku. A všichni let's playeri za něj s ním hrajou. Za to kolo ne, ale s ním. Takže předpokládám, že je to ta nejlepší zbraň, jaká existuje. Akorát, že se to nedá ovlivnit, nebo aspoň o tom nevím, jak ho získat, protože když vám tam vypadne něco jiného, tak máte smůlu. No tohle je druhý boss. Velký, který zase pliveš, vlastně to samý, že jo? Tam to bylo asi jeho dítě nějaký. Akorát, že zase jinak. Zase tam můžou být maximálně dva šutry nebo dvě věci, co lezou z té hlavy. No, tady jsem zkoušel být zase pod hlavou, což je sice v pohodě, ale k ničemu mi to není. Protože já musím trefovat do hlavy. Jenže tenhle ten malý skok mě na to nestačil. Protože jsem ještě nevěděl jednu důležitou věc, která je k té hře potřeba. Takže jsem se tady snažil přijít na to, co a jak. Vůbec jsem ještě neuměl ani pořádně přeskakovat věci, jo, jak daleko mám být, kdy mám skákat a tak. Takže to jsem se začal učit. Teď jsem zjistil, že můžu házet ty kola i nahoru. Ale stejně mi to nebylo k ničemu. A tady se mě dotknul tou rukou, protože jsem si chvíli myslel, že tam dole jsem v bezpečí, že mě ani ta ruka jeho nezabije. No a teď jsem zjistil, že když jednou člověk umře, tak ztratí ten power-up. Takže v těch videích, kde hrajou ty let's play, tak tam musí hrát a když nedostanou to kolo, ten power-up, tak to musí vypnout a hrát to znova tak dlouho, dokud to kolo nedostanou. No a potom už nesmí nikdy umřít, protože jinak by dostali tady ty sekery. A s těma je to prostě k ničemu, no. Nebo já nevím, jestli k ničemu, mě potom přišli jako docela dobrý. Než ty jiný power-upy, co tam ještě jsou. No a teďka jsem přišel na to, že když držím nahoru a skočím, tak on skočí takovýhle obrovský skok. Který se tady musí využít právě proto, abych mohl hodit tu sekeru jemu do hlavy. A zranit ho, jenže ještě se mi to pořádně nepovedlo teďka. No a vymyslel jsem takovou strategii, že musím vždycky počkat, až on tam vyplivne najednou dvě věci, které jsou na obraze zase. Teďka je tam ale jedna, ale taky to jde. A v tu chvíli mám jistotu, že on nebude plivat nic. Takže v tu chvíli můžu vyskočit bezpečně nahoru a hodit mu co nejvíc seker do hlavy. V
V případě tohohle házení seker do někoho, do bose, tak je to rychlý. Protože já ty sekery můžu házet rychle, na rozdíl od toho, když jsem na zemi a, jak jsem říkal na začátku, házím sekery na normálního nepřítele nebo jen tak, tak on prostě hodí jednu, za chvíli hodí druhou a trvá to, než můžu znova hodit sekeru. Protože ta sekera nějak dlouho letí a myslím, že ne, ani to není omezený na to, že by tam mohly být dvě zároveň na obraze. To je prostě, nestíhá to tak rychle házet, nevím proč, nevystudoval jsem to tak detailně, ale když to házím do té hlavy toho bose, tak tam můžu házet furt, protože ona asi jak ta sekera letí a hned mu bouchne o tu hlavu nebo o tu hubu, tak hned můžu házet další. Nebo je to tím, že jsem ve vzduchu? To asi taky ne. No zkrátka tam jsem do něj mohl nasypávat do té hlavy, do té velké, hrozně rychle. Když to všude jinde, maximálně tak dvě a ještě pomalu. Dvě za sebou. No takže tady jedu už zase znova. Vraždí mě tady ty... Z jedné strany dinosaur, z druhé strany nízký pták. Navíc ten pták většinou nejde zabít jednou ranou, i když někdy jo. Ale asi jenom tady na začátku. A navíc se musí ještě trefit. No. Tady jsem zase použil moji starou taktiku, kterou budu používat už vlastně pořád, dokud se nepodívám na to video, kde mi to ukážu, jak se to má dělat. Ale teda zklamalo mě to trošku. Ty videa, protože já jsem čekal, že mě tam naučí něco, co nebudu umět. No, nějakou tajnou věc. Ale oni tam prostě to hráli jak po Karlovsku. Nám naběhli, bylo jim úplně jedno, že je zraňuje ten boss. A prostě házeli mu sekery do hlavy. Akorát se líp vyhejbali, líp se trefovali. No ale strategie je vesměs žádná. Takže to mě zklamalo. Jsem čekal, že tam něco objevím. Protože tohle už mi přišlo divný. Jo? Sice tahle taktika funguje, ale trvá to strašně dlouho a tohle jsem si říkal, takhle to určitě ty vývojáři nezamýšleli, že to tady budu dělat takhle půl hodiny, když je to bezpečný. Takže tam musí být určitě něco jiného. Občas jsem zkusil nějakou jinou taktiku, ale skončilo to bledě. No a ještě je tam jedna věc v tom ovládání, kterou ještě pořád teď v téhle fázi nevím a nebudu ji vědět hodně dlouho. A to je střílení. A nevím, jestli to mám prozrazovat dopředu, asi jo, o co jde. To je střílení nabitých seker, nebo nabitý tý zbraně, kterou mám. Když dlouho držím, tak začnu blikat. A asi čím díl to držím, tak tím je potom ta hozená věc silnější a ještě letí dál. Třeba ta sekera letí větším obloukem. Jenže to má jednu takovou dost zásadní nevýhodu a to je, že když to držím moc dlouho zase, tak potom mi to sebere ovládání, začnu se vydejchávat a ještě ke všemu mi to sebere asi polovinu životnosti. Takže to je dost takový nebezpečný. Jo. To, nesmí se to předržet. No. No, tady mám podruhý zase tyhle ty kola, takže jsem si myslel, že ten bonus, co mi tam přijde, ten pračlověk s tím vajcem, že mi vždycky dá tohleto kolo, ale to se za chvíli přesvědčíme o tom, že tak to opravdu není. No a teďka já už teda vím, jak na něj, takže jsem šel takhle blízko. Počkám, až vyplivne ty dvě věci a pak mu začnu naklepávat. Aby to samozřejmě šlo líp. A rychlejš udělat. Bych nemusel takhle furt čekat, kor s touhle zbraní. Jak říkám, skákat furt a pořád do něj klepat, nehledě na nic. No, tady mě stejně furt přizabí a já jsem mu ještě nic pořádně neudělal, takže kdybych mu skákal do té huby rovnou a nechal se občas přizabít, tak by to vyšlo na stejno. A několikrát jsem ten šuter, který on plive, taky zničil, jak bylo vidět. Ale to jsem nikdy moc nepoužíval, no to chce asi dvě střely. Dva útoky. A teďka máme oba stejnou životnost. Teď už ne, teď jsem mu pořádně naklepal. A právě, že to jde tak, kdyby takhle rychle se dalo střílet normálně, tak by to bylo mnohem hratelnější, ale ono jak to nejde v té hře, tak je takový zpomalenější. No. Teďka proběhne ženská. A jsem si myslel, že jak je tam ukradli na začátku ty čtyři normálně jednu tlustou, že je takhle zachraňu. Ale už jsem to nezjistil, že to bych to musel dohrát do konce, abych
věděl, kolik jsem jich vlastně zachránil. A to jsem dokonce nedohrál. No tady jsem dostal meloun, což jsou asi jenom body. Protože životnost to asi nebude, když jsem tady na začátku, proč by mi dávali životnost. Takže podle mě jsou to jenom body. No. Tady mi to dalo sekeru jako bonus. Já jsem si říkal, proč bych si měl brát sekeru, když teďka mám ty kola, ty jsou přece lepší. Jo? Ale řekl jsem si, vývojáři asi vědí, co dělají, daj mi tam nějakou sekeru, protože tady ji budu asi potřebovat. No, později jsem zjistil, že ne. Jak jsem skočil tady rovnou do té vody, tak já jsem v téhle grafice to nějak nerozeznal a myslel jsem si, že právě to, kde jsou díry, tak tam je podlaha. A to, kde je ta tráva, i když jsem na té trávě nahoře stál, že jo, to nedává smysl. To, kde je ta tráva, tak tam je díra, takže jsem to zalomil rovnou do té skutečné díry a bylo po mně. Tyhle ty kytky jsou dost zlý, protože jsou hodně tvrdý a plivou takový semínka náhodně. A ještě ke všemu to, když mě takhle trefí něco, tak ode mě to odhodí a může mě to schodit do té díry. Takže já tady musím půl hodiny zabíjet. Přitom oni tady v té hře nejsou nebezpečný, ty kytky. Takže já vždycky si můžu najít takový místo. Teď to dělám třeba blbě, jo, protože skáču k ní blízko a ona na mě došáhne tím pliváním. Ale dá se to udělat tak, že na mě nedošáhne. No a pak je úplně zbytečný, aby měla tak velkou životnost a já do ní musel, no přesně takhle. A do ní musel tolikrát házet tu sekeru, že jo? To by stačilo, že do ní hodím jednou a hotovo. To zbytečně zdržuje a otravuje potom. Tady je zase dobrý, že když člověk umře, tak oni tam vymažou ty nepřátele, který už zabil, anebo dokonce i ty ryby, které tam skáčou. Takže už to nemusí znova překonávat. Takže to je zase super věc. A navíc ty levely nejsou ani nějak extra dlouhý, takže ani mě to nevrací velký kus zpátky. Takže to je všechno v pohodě, všechno paráda. Až na ty detaily. No. A já nevím, proč bych měl tuhle kytku zabíjet takhle 10x a 100x tady vyskakovat a ještě polovinu střel trefit do ryby, která mi to zablokuje. Prostě stačila by jedna rána a hotovo. Jo. No a tady už bude boss. A tady je boss kytka, jak je vidět vpravo dole. A to je peklo. Ta kytka, když se k ní přiblížím, já ji musím trefovat do držky, že jo, takže musím vyskakovat, ještě jsem nevěděl, že se dělají nabíjecí sekery. A když jsem skočil přímo do držky, to na mě sežere a vyplivne kostru. Já nesmím ani k ní blízko, nesmím, jinak mě nacucne. A nahoře samozřejmě lítá ten otravný pták, nejhorší nepřítel, který nelítá bohužel jenom nahoře. Ale úplně to nejhorší, co se tam děje, to se tady ještě nedělo. Takže to uvidíme. Jo, samozřejmě všechny ty nepřátelé to nevymaže, jo, ale aspoň nějaký, tam na začátku, kde už jsem šel. No, takže tuhle tu kytku jsem vymazal. Tady je sice jenom otravná a zdržuje, ale oni se objeví i u toho bose, on je tam začne vyplivovat. A tam už to je problém. No, tak já si chci vyskočit, že jo, pták do mě najede, z ničeho nic a šoukne mě přímo kytce do chřtánu a je po mně. Takže tady to ještě neuvidíme. Ale tohle je nejhorší nepřítel, kterýho, nebo nejhorší boss, ke kterému jsem se dostal. Protože to je opravdu hrůza, tohleto. Tohle ještě bylo v pohodě, jo. I když jsem takhle trapně umřel, ale jak tam začne ta kytka velká, ten boss, plivat ty malý kytky, tak to je konečná. Se nedá. No, takže jedu po třetí. Tamhle v dálce vidím růžovou kytku. To mě mělo varovat. No, teďka ten pták... Chápal bych, že oni jako střežejí ten vzduch. Ale proč lítají potom i tak nízko, že se nedá skrčit? Hleda bych to musel třeba teď. Musel ho přeskočit, jenže jak ho mám přeskočit, když tam jsou ještě další dva ve vzduchu, že jo? Tak to nevím, jak vymysleli, ale možná to vůbec není potřeba tady řešit a prostě to takhle projít a tohle zabít po Karlovsku, prostě na něj naběhnout a názet mu všechny sekery do hlavy a on umře dřív, než stihnu umřít já. Nemusí se to řešit.
Ta normální taktika je totiž držet ho úplně vlevo a on vždycky jak popo vyleze, tak mu hodit sekery do hlavy v ten pravý čas. Furt mu je háze do hlavy, ale hlavně když chce ušít jako dopředu, tím ho vlastně zastavit a poslat zase zpátky, tak on zase chodí jenom zpátky, zpátky a vlastně úplně přestane házet a uplývat tady ty věci. Což jsem pak jednu chvíli zkoušel a jednou mi to docela vyšlo, pak už mi to zase přestalo jít a tak jsem se na to vykašlal. A lepší než to ztratit život a opakovat to, tak ho zabít takhle pomalu a je to. No, já už jsem se sice naučil házet věci nahoru, ale tady mě ještě nenapadlo to využít, potom mě to napadne, takže to tady taky budu používat. Jo, tady už zkouším novou taktiku, protože mi to připadá hrozně dlouhý. Tak dostal jsem po hubě, tak zase jsem trochu sklapnul. Au. Nebyly tam náhodou tři šutry v jednu chvíli, mám takový pocit. No. Ještě by to chtělo zjistit, jak je ta silná zbraň, když ji nabiju, kolik bere, o kolik bere víc, jestli vůbec bere víc. Myslím, že jo, ale kdo ví, jestli to má potom vůbec smysl. A nejhorší na tom je, že právě člověk může se přehrát, no ale bonus, a už je tady bumerang. A teď já mám bumerang a nemám kolo, zkrátka, z nějakého důvodu. A hodně. Tady je sice hezký, že se takhle vrací, ale nevím, k čemu mi to je, je to strašně krátký. Nikam to nedošáhne. Tu sekeru se mohl aspoň vyskočit a hodit jí dál, jo, a tohle to. S tímhle nic neudělám. No, k té držící, nabíjecí zbraní se ještě dostaneme, až jí... Co se to děje? Jo, to se dělo asi v tom? To jsem asi udělal ve hře. Já myslím, že se to stalo tady samo. A už se ani nedivím, že se něco samo děje. No, to je hrozný. To jsem totiž při hraní zmáčknul Alt, mám takový pocit. Tak se mi tam objevilo menu v emulátoru. No, takže tenhle už je v pohodě. Občas sice skočím moc do něj, takže mě dá zranění taky. I ta hlava, i když nic neplive. Nesmím se ho moc dotknout. Do huby mu ještě trošku vlíst můžu, ale ne úplně. No. Zkrátka tam, kde ho to zraňuje, tak tam už se nesmím dotknout. Nevím teda, proč boss plive malý dinosaury. Jako předtím sežral, jo? Nebo co? Ty šutry, že by sežral omylem, to bych ještě pochopil, ale dinosaury živí? No, tak je to hra. Takže je po něm, ženská jde, ani nepoděkuje nic, jenom běží pryč prostě. Ale to nevím, jestli je, to je tam asi jenom tak. Za dokončení levelu jako animace, protože že jo, ten dinosaur mě neodnes ty ženský. No, tady jsem dostal jabko. A ono ještě strašně hrozně rychle mizí, takže když ho člověk nesebere, tak má smůlu, ani se mu tam sice objeví, ale nemá ho. Nesebere, no. Tady jsem přemýšlel, mám si vzít sekeru, pak jsem si řekl, jo, vemu si ji, protože tenhle ten bumerang je hrozný. Jo. Nevím, jak bych s tím bumerangem zabíjel tady ty kytky. By tam ani nedošáhlo. No, tohle je přesně ta ukázka toho, jak je to otravný zabíjet tu kytku takhle dlouho, když už člověk ví, co dělá. Tady jsem si myslel, že ona plive v nějakým intervalu pravidelním. Pak jsem zjistil, že je to asi náhodně. No. Takže tady, jak jsem jí zabil teďka, tak tam jsem začal používat taktiku, že je lepší počítat, až jednou plivne, potom k ní skočit a rovnou jí zmasit narychlo, než tam skákat 10x ještě riskovat, že mě schodí někam dolů. Tady mi to neskočilo. Ale nevím, jak to, že jsem tohle to udělal. Jo.
Tady se mi nepovedl velký skok, ale nějakou zázračnou chybou se stalo, že jsem vylít a nezabilo mě to. Že jsem jasně spadnul do té vody, že jo. A tady, aha, tady jsem to přežil taky. Možná, že by tam byla nějaká tajná věc, jakože když mám dost životnosti, tak mě to ještě vyplivne nahoru. A nebo když se odrazím od té vody. No nevím, víckrát se to už myslím nestalo. No, tak tady s nulovou životností, tak to jsem neměl šanci. Jo, tady to hodí takhle tu kytku a jsem se jí bál, takže jsem se o ní zabil. Jenže to není všechno, jo. Tam hodí ještě druhou, ten kytkař. Jo, tady už jsem se bál skákat, takže jsem se na to hodně připravil. Jo, takže nakonec je to tak, jak říkám, no. Já se nezabiju tím pádem do té vody na poprvý hned, ale sebere mi to asi půlku životnosti, no. Skoro půlku. Teď jsem tady testoval, jak daleko plive ta kytka. Na to, že na mě nedošáhne. Takže tady, když člověk skáče na kraji, tak je úplně v bezpečí a nemůže ho nic zabít. No, tak teďka tenhle ten skok byl třeba úplně k ničemu, protože všechny tři sekery, co jsem hodil, tak skončily v rybě. No, takže kytka. Já musím skákat vysoko. Musím se při tom skoku vyhejbat tomu lítajícímu parchantovi, který je tam úplně zbytečný, když tady je to kytkový ráj a ne ptačí. No. Těch kytek tam plive nekonečno, tak jsem si říkal, jak se na ní vykašlu. Nebo myslel jsem si, že to plive jenom jednu. Tak se na ní vykašlu, jedu daleko, budu házet sekery do toho. No. Jenže ty tam plivne obě. A nejhorší na tom je, že oni trvají strašně dlouho, než je člověk zabije. A pak on si tam plivne hned další. Takže to vůbec nemá smysl je zabíjet. Jsem potom na to přišel. Nebo nevím, jestli jako v tom videu, v tom let's play jiným, tam je normálně furt zabíjel, no tak nevím. Jenže kdyby tam nebyl aspoň ten pták, tak můžu aspoň zabíjet tu kytku, kterou potřebuju, zabiju ji a pak hodím pár seker do toho bose. Jenže to nejde, protože ten pták pořád je po mně a on vždycky prolítne doprava. A potom letí zpátky tou úrovní, kde já zrovna jsem, takže když já jsem dole, tak on letí zase dolem. A když tam bojuju s těma kytkama, tak to je zlý. A úplně nejhorší je to, že tam není žádný místo mezi těma kytkama, když jsou tam obě. A když do mě jedna plivne, hodí mě do té druhé, tak tam mě zase zraní a zase mě odkopne jinám. Takže tam se vůbec nemůžu pořádně hejbat, nic. No je to příšerný. No, teďka hned na začátku tam šupne tyhle dva. Když skočím nahoru, trefí mě pták. No, teď mě zabíjejí ty kytky, furt mě odkopávají dál, až mě odkopli ty hlavní, která mě nacucla a vyplivla. Nejhorší boss tohleto, který jsem tady zažil v téhle hře, a hrozně naštvávací. Už i já jsem ztrácel nervy tady u toho. Teďka ještě ne, ale párkrát mě ještě sežral. Hlavně v té chvíli, kdy ty kytky si mě tam přehazují sem tam a já nemůžu nikam uhnout, aby mě nezabíjeli a neodkopávali. To je hrozný. Připojovat se tady nedá, takže mi bylo jasný, že jestli dám tohle bosse, tak rozhodně to nedohraju. No, jak to, že do toho jednoho ptáka stačí jedna sekera a do toho horního zrovna jsem musel dát dvě, to teda nevím. No tady to přesně bylo vidět, jo. Já jsem byl skrčený a říkám si, tak budu furt zabíjet tady ten keřík, než proletí ten pták nade mnou, který skutečně letěl nade mnou. Jenže on jak se rozpřáhne tou rukou nad hlavu a zrovna v tu chvíli tam prolítává ten pták, tak mě to v tu chvíli kvůli tomu zabije. Že tam má napřáhlou tu ruku. Kdybych neházel sekery, tak mě ten pták nesejme, ale jakmile je házím a napřahuju ruku, tak mě sejme. No, takže máme tady zase prvního bose. No, tady jsem zkoušel využít vysoký skok, jenže praxe mi chyběla. Měl bych být dál, takže tady to myslím zkusím ještě, že bych mu takhle z dálky házel jenom sekery do hlavy. Vůbec nedělal tuhle taktiku. No, jenže to chce víc zkoušet, no.
teďka jsem zjistil, že můžu házet ze zdola nahoru sekeru do hlavy. Ale nedaří se mi to vždy. Každopádně se mi zdálo, že je to bezpečnější taktika. A ještě teďka mě napadá, že kdybych stál vokus od levýho... Jo, tohle se mi chvíli dařilo, třeba tohle. Či pak mi to myslím... Buď teďka mi to přestalo fungovat. Jo. A příště už se mi to nedařilo, protože on začal vždycky dřív plivat. Ještě jsem měl... Tak, nebo teď mě napadlo, že by... Kdybych byl trošku vlevo před ním, jak on zrovna vykročí dopředu, v tu chvíli bych ho trefil do hlavy házením nahoru, tak on by zase couf, zase popojil a já zase nahoru. Že bych ho zabíjel jenom tím házením nahoru, tak tím bych ho možná by to šlo ho takhle udolat. Ale k tomu jsem nedospěl. No. A teďka mi to zase dalo tady ten bumerang, takže smůla. Bomba na hlavu, protože ty bomby hází náhodně, nehází v nějakým přesným rozestupu, aby se dalo vždycky projít, takže někdy to úplně nejde. Ale má mezi tím prodlevy zase, stejně jako já hážu ty dvě sekery, tak on háže dvě bomby, takže když si počkám, tak to můžu bezpečně projít. No, teď jsem mu naboural do huby. Takže asi opravdu to bude tím, to házení těch seker, že můžou být dvě na obraze. Se mi tak zdá, takhle když na to teďka koukám, protože teďka jsem ji hodil 6, protože vždycky bouchly. A když se zničej, tak už není na obraze a můžu házet další. Asi to tak bude. Ale nemůže to tak být zase. Hleda, že by to fungovalo jenom ve vzduchu. A nebo přece jenom i tak je tam nějaký zpoždění, protože to bych u té kytky, to bych ji odprásknul krásně rychle. Že jo? Když jsem přímo u kytky, tak bych hrozně rychle párkrát vystřelil a hned by bylo po ní, ale to nejde. A do ní musím, i když mačkám hrozně rychle, tak prostě podle mě to do ní seká pomalejš, než tady do toho, já dávám ty bumeranky do té hlavy. A taky nevím, proč se tohleto jmenuje Joe a Mac. Protože to jsou dva prašlověci. Možná je to jenom špatně pomenovaná hra, protože tady už se to jmenuje jenom Caveman Ninja. Myslím. Až na automatech, nebo v druhém díle byly ty dva prašlověci. Když se hrálo pro dva, tady to pro dva ani nejde. No, jabko. Zase jsem se nepodíval, jestli to dává nějaký body. Ale co jiného by to dávalo? Když to nic jiného nedává. No. Do ptáka nestačí prostě jedna rána, takže ho nemám šanci trefit pořádně. Já jsem si něco zkoušel. Takže to, jak poprvé jsem skočil do té díry, do té vody a hned mě to zabilo, tak to bylo proto, že jsem měl málo životnosti. A to je zase na druhou stranu dobrá věc, že mě to nesebere celý život. Jo, tohle je maximální rychlost mačkání u té kytky. A je vidět, že já tam házím raz, dva, tři, čtyři, místo aby to bylo raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a bylo hned po ní. A to nejde zrychlit. No stejně jako do té ryby, taky. Když házím do té ryby omylem, tak zkrátka to nejde rychlejš. Ale u toho bose to rychlejš jde. No, tady si už takhle stoupnu vždycky na kraj, zabiju jí z dálky, polovinu těch seker hodím do ryby úplně zbytečně. Takže jak říkám, tohle to je úplně zbytečně, to trvá dlouho. Pokud u toho bose chtěli ty kytky, aby měli takovouhle výdrž, tak jako dobrý. Ale tady to mohlo být na jednu sekeru. Tyhle bosácké kytky mohly být třeba tvrdší, když už chtěli. No to je hrozně pomalý házení tohleto. Asi 7x jí musím trefit. No. A ještě ke všemu teďka, když už mám chvíli času,
vyskočím a já tady odzadu tam nedoseknu, že jo, tou sekerou. Protože ještě nevím, že se může házet ta nabíjecí. Takže to dělám vždycky takhle složitě. No, a teďka jsou tyhle dvě kytky, ty mě to... No, prostě mě tady uvraždějí. Tak jsem se na to vykašlal a řekl jsem si, hele, já nebudu je zabíjet, protože to stejně nemám šanci, že jo, stejně tam plivne hned další, budu jenom skákat a zabíjet jí. Jenže to taky není úplně jednoduchý, když tam lítá pták, že jo, a tady plivají ty kytky. No a boss měl ještě víc než polovinu životnosti. To je určitě poslední život. Já jsem zvědavý, jestli ho někdy porazím vůbec. Já teda vím, že jo, ale nevím kdy. A myslím, že ho porazím až teprve, až když objevím ty nabíjecí zbraně. Protože ona ta nabitá zbraň, tohle si nevemu, no, jak rychle to zmizí. Je zbytečný. To tam vůbec ani nemusí mizet, jo, když je to tam jedna věc na celý level. Protože ty nabíjecí sekery právě lítají daleko. A tady mi přišlo, že mi ubyla životnost, jak jsem dlouho čekal. Jak on začal mávat, tak mi ubyla jedna čárka. Jestli se mi to nezdálo. No, pták mě trefí, hodí mě do kytek. Kytka do mě plivne, hodí mě tam. Pak si mě tam chvíli házejou mezi sebou. Teďka se nemohu skákat, protože tam lítá pták. A tady už jsem si myslel, že už by to docela šlo, že už jsem jí dost ubral, no ale... Myslím, že to nedopadne. Ještě mají takový velký hitbox pro ty kytky. Že skočit mezi ně, aby mě netrefila ani jedna, ani druhá, tak to je docela kumšt. Tak teďka už mám určitě poslední život. A teďka to taky nevíde, předpokládám, protože ještě neumím držící věc. No, takže tady zase tohleto zdržování. Já nevím, já bych někdy chtěl vidět, jak takovýhle hry vyrábějí, jak je testujou, jak je hrajou sami. Jo, teď jsem přišel na to, že teď jsem se zadejchal, protože jsem držel dlouho. A ubyla mi životnost. No tak dobře, neubyla mi polovina, ale třetina. Jo, teďka jsem... Začnu blikat totiž. Já když to držím, tak začnu blikat. A pak začnu blikat hodně a pak se zadejchám. Když to nehodím teda. Jo, a tady jsem zjistil, že když držím, teda když to nabiju, tak on hodí tu sekeru dál. Teď jsem si myslel, že to mám vyhraný, že nabiju... A do té kytky bude stačit ta jedna nabitá rána. To jsem se ale bohužel spletl. Ale stačí takhle jenom malinko vyskočit a už dohodím do té kytky. Takže aspoň nemusím k ní. No, teď jsem si říkal, nabiju to. Ne, ona mě ale tady začne uplivávat, jo. Pak mě přejede ještě pták, takže to vůbec nemá smysl. Nabitou sekerou jsem trefil ptáka a on to přežil a klidně si odlít. To bylo jasně vidět. No, milion seker do kytky, abych cípla tato. Je to vůbec nemá smysl. Podle mě. Takže jsem nakonec udělal taktiku, že nebudu tu kytku zabíjet a budu tam jenom vyskakovat a házet ty nabitý střely, protože stejně, i kdybych ji zabíjel, tak ona do mě párkrát plivne, takže mě stejně zraní. Tak to a on jí tam hned plivne ten boss zase znova. Mám ještě život, jo, mám hodně. Takže je podle mě úplně zbytečný je tam se snažit zabít. Aspoň teda touhle zbraní, jo. Oni tam, ty let's playeri, měli vždycky ty kola. Takže ty jsou asi silnější a asi s těma se dá ta kytka zabít rychleji. Tak tam to možná asi smysl má, no, ale tady s tím. No, takže tady to zase zdržování zbytečný. Mě zajímalo, jestli si říkají, jako, když tohle to naprogramuju, jo, uděláme to takhle, aby tady musel člověk
jen 15 sekund stát na místě, kde ho nikdo nemůže zabít a jenom házet sekery tupě a čekat, až umře, aby mohl jít dál. To je přece úplný nesmysl. Tak buď mě to má nějak ohrožovat, anebo má jít zabít na jednu ránu, nebo na dvě. A ne na sedm, že jo? Tak teď uvidíme, jestli se zadaří. Tak ještě se synchronizovat skákání s tím nabíjením. A myslím, že se zase nezadaří, protože no, ještě jsem se zadejchal, že jo? Protože tam je ta nevýhoda, že člověk, když tady musí koukat na 10 věcí a ještě do toho drží, tak ono ho to nějak žádným způsobem neupozorní, že už se přehřívá to držení, že už by měl pustit. Jenom tím, že bliká. Jo? Jenže když já se tady dívám na různé věci, tak nevidím, jestli jak dlouho blikám, jestli už jsem blízko toho vyčerpání. Mě tam by to chtělo, aby když už mám pustit, aby to začalo třeba nějak pípat nebo něco. Abych, i když nic nevidím, nikam nekoukám, koukám někam úplně jinam, tak abych slyšel, a teď už to musím hodit. A nemusel to sledovat, jestli už blikám na pokraji smrti. Jo. Tam ale bohužel není, no, takže pak se stane tohleto, že se zadechám takhle blbě a ztratím drahocenou životnost. No, tohle se jmenuje jenom Caveman Ninja, tak já nevím, proč tam bylo Joe and Mac. No, mám takový pocit, že to tam přidali až ve druhém díle, ale netuším. Ale jinak to vypadá docela hezky. A ty levely nejsou dlouhý. Takže úplně v pohodě. Tak já nevím, proč ty hry vždycky takhle, nebo... No, taky těžko se to testuje, ale stejně. Na tom není co... No těžko to, to je výmluva, těžko se to testuje. To je lineární věc, kde se nic jiného dělat nedá. Takže nevím. Nevím, proč to takhle dělají. No. A tady by bylo mnohem zajímavější, kdybych mohl těch seker házet víc. Nebo kdyby tam byl aspoň nějaký power-up, který by mi dovolil házet o sekeru víc, o dvě víc, o tři víc. No, dobře, to už by bylo asi moc. Ale i tak by to bylo dobrý, no. Když mi je potom stejně seberou, když umřu, no, tak pak by to bylo zase už asi nehratelný, no. Tady jsem zkoušel tu taktiku právě, že bych mu házel sekeru do hlavy, když je tady na kraji, aby vůbec nevylez. Ale to se mi přestalo dařit. Se mi to měl hodit do hlavy, když on udělá aspoň krok dopředu, ne když je úplně vzadu, protože pak hned zase vyrazí. Aby potom musel ten krok ještě couvnout a já stihnul mezi tím zase vyskočit a hodit mu další sekeru do hlavy. Už je po něm. Což ale není konec levelu, že jo, to je vlastně jenom poloboss takovej. On je to sice celoboss, ale půlka, no. Konec levelu je, až když zachráním tu ženskou, nebo já nevím, jestli ji vlastně zachráním, ona prostě proběhne. No, a co pak dostanu tady? Určitě zase ne kolo, no. Samozřejmě, po třetí za sebou bumerang. Taky tam chybí ta chvilková nesmrtelnost zase, když mě někdo trefí, tak bych chvíli měl blikat a být nesmrtelný, že jo? To bych hlavně využil u těch kytek tam. Kde si mě právě přehazujou mezi sebou díky tomu, že nejsem chvilkově nesmrtelný. Což je dost velká nevýhoda teda. No je to škoda, protože jinak ta hra vypadá dobře. Takovýhle maličkosti ty hry úplně potápějí. Já nevím proč. Proč? Nebo jestli jsou ty vývojáři v tom takový mistři, že to dokážou úplně v pohodě dohrát. To by byla asi správná odpověď. Správný ten důvod. Že oni už to tak umějí, že to projdou úplně v pohodě. Ani se nezadrhnou nikde. No jo, tak asi jo. Tak jsem si asi odpověděl, no. Protože
A potom, když tomu přijde někdo jako já, novej, který to v životě neviděl, tak první dva bose dá a u třetího skončí. A přitom oni to dohrajou na jeden život úplně od začátku do konce a ještě si myslí, že je to jednoduchý. Takže to bude asi ono, no. Jenže jak tohle vyřešit, no, tak měli to dát zahrát někomu, kdo to nikdy předtím neviděl. Asi. Nebo si od toho chvíli odpočinout. A nebo... Nebo nevím, no. Protože... Zase, kdyby to bylo moc jednoduchý, tak to bude snad ještě horší, že jo? Protože když to dohraje člověk na poprvý a není tam žádná výzva, no tak... Tak to dohraje za hodinu, nebo já nevím, za jak dlouho. A víckrát už to nemá smysl hrát. Když to takhle, když třeba někde zakysne, i když já jsem se za tu kytku dostal, teďka možná se za ní dostanu, tak potom má pořád ještě motivaci to hrát znova a zkusit to dohrát dál a dál až do konce. I když je to hrozně těžký a některý ty bossové jsou blbí třeba. Ale pořád, když je to možný, jakože tohle asi možný je, určitě, tak je to furt lepší, než kdyby to bylo úplně jednoduchý. Já bych byl sice strašně šťastný, že jsem to dohrál, ale byla by to tak trochu nuda, no. Možná poprvé by to byla zábava, ale po druhý, po třetí, po postý už bych to nehrál. I kdyby to byla jediná hra, kterou mám doma, protože by to nebyla žádná výzva. No. No ale i tak si myslím, že to jde udělat zábavnější, tenhle ten boss třeba. Jsem tady vlastně zamknutý na kraji. Když vyskočím vysoko, zabije mě pták. Když jdu blízko, vycucne mě kytka. Když jdu do prostředka, tak si mě tam kytky budou házet sem tam. Takže já můžu být jenom tady. A doufat, že mu uberu životnost rychlejš než on mě. Ty kytky a ty ptáci. A tady nemůžu ani časovat to držení, že jo? Protože potřebuju to honem rychle vyhodit co nejdřív. No, teďka mám víc životnosti než on. Což se ale myslím, že změní teďka. A ještě to zmrvím, ne? To jsem teda zvědavý. Jedna čárka, myslím, že umřu. Ne jo, že by to bylo jindy. Ale vím, nebyl u jiného bose. Vím, že jsem měl někde převahu. No jo, to ještě bude teprv. A nebo to bude až při příštím průchodu. Už jsem měl dvojnásobek životnosti než oni. A stejně mě dostal. Tady jsem myslel, že se dá jít dál, ale nedá, tady je zeď. Musím nahoru. Takový dost nevýrazný prostředí. No, tenhle ten se v prostředku rozhodl, že se otočí prostě, že jo, zabije mě a dal mi aspoň kola. Jedno kolo nestačí na to, aby zničil šutr, takže dvě. Já mám stejně pocit, že ty zbraně jsou úplně jako stejně účinný všechny. A jenom mají jiný pohyb. Tohle, že se kutálí, takže je dobrý, že to přejede všechno přede mnou. Boomerang, že se vrací, to nevím teda, jaká je výhoda. Spíš žádná, asi bych řekl. Jsou občas takový ty power-upy, který člověk nikdy nechce, protože jsou vlastně horší. No a tady nepřítel samozřejmě nestačí, že celý všechny levely i u bossů lítají ptáci, tak dají ještě bose jako ptáka. A to není ještě úplně to nejhorší. On si tam lítá tak nějak všelijak, vždycky takhle přiletí dolů. Vlastně nic neudělá. A to nejhorší na tom je tenhle malý pták, který tam otravuje. Protože to je jediný, co mě zabíjí. Já by mě zabil tamhle ten boss, tak bych musel skočit do něj. Abych zabil toho bosse, tak ho musím trefovat do hlavy, nebo do těla, přibližně tam nějak. Ale jak tak koukám, tak tentokrát se to nezadaří, protože já jsem ho snad ještě ani jednou netrefil. Že? Já se snažím tady nějak být v bezpečí oproti
proti těmhle malým ptákům a nejde. Možná jsem v tom zbytečně hledal nějakou složitou taktiku, nebo nějakou aspoň taktiku. A možná stačilo zkrátka jenom na všechno se vykašlát, skákat a házet do něj všechno. Teď jsem to zkusil a akorát mě trefil. No. Teď jsem ho poprvé trefil. No. Tak ještě tak 100krát a bude po něm. A mnohem zábavnější by bylo, kdyby tam byl ten boss sám a dělal něco, s čím se musím vypořádat. A ne, že se tady musím vypořádat tady s těma idiotama lítajícíma malejma, který jsou tam furt všude v každém levelu i před bossem. Otravujou a otravujou. No, teďka tady využívám toho, že ty ptáci se rozhodli, že mě nebudou z nějakého důvodu zabíjet tolik jako minulé. Teď zkouším nabíjet, ale podle mě to nemá vyšší účinek. Jenom to dál to letí, podle mě. A nebo jestli to má vyšší účinek, tak nevím teda. Jestli to má vůbec význam. Jestli je to tak hodně silnější, že má smysl tady riskovat, že se udejchám. Nebo zadejchám. A neudejchám to. Mnohem zábavnější by podle mě bylo, kdyby ten boss třeba střílel něco, nebo já nevím, házel kosti po mně, nebo něco takového, nějakou roztrojku, vždycky jsem musel se vyhnout, že jo, to by bylo mnohem zábavnější. V tom nějaký systém, něco, a ne, že tady náhodně lítají tyhle ty otravní ptáci. No, tak teďka mám víc životnosti než boss, takže kdybych takhle pokračoval furt dál, tak by byla šance, že ho porazím. Ale to není úplně záruka výhry. Tak. Nízko letící, ale ne za stolik nízko letící. Tady jsem ve správném místě, že když já hážu nahoru a on letí dolů, takže ho to krásně trefuje, že ho trefím i dvěma. No, teď mě to tady vyděsilo. No, teď už jsem zase na jiném milimetru, takže teďka už nevím, jestli ho budu trefovat, jak jsem ho trefoval předtím. No. Doufám, že tohle nebude ten případ, kdy já mám hodně životnosti, on jenom 3 čárky a ještě mě zabil. Doufám, že to bude až jindy. To se dozvíme hned. Ale zatím to vypadá, že bych ho mohl dát. A nebo kdyby aspoň ho stačilo trefovat kamkoliv, jo, toho velkého ptáka. Ale ne, on se ještě musí trefovat do hlavy. No, je po ním. Tak zase ženská jde pryč, to značí, že jsem dohrál druhý level a jdu do třetího, kde budou zase 2 bossové. Tady bude nějaký kozoroch. No a co mě tady uvítá na začátku nového levelu? Zase starý známý ptáci otravní. Mám dojem, že tady v tom levelu jsem za chvíli přestal používat jakoukoliv strategii a prostě jsem šel dál. Dostal jsem nějaký pazourek, který je, nevím, strašný. Jako k čemu tohle to je? Nemá to žádný dosah. Jako bumerang je jenom horší, se mi zdá. Jo, kdyby tam člověk viděl aspoň to, že to bude víc účinný, tak ještě bych to chápal. Ale právě, že ono to vypadá, že vůbec to účinný není. No, tenhle ten... To je, všichni mě tady dosekají, že jo, vemu si, no tak tohle si ani nepamatuju, to, tak o to jsem asi hned přišel. Ale stačila do něj jedna rána, buď to byl ten slabý pták, anebo že by to bylo konečně účinnější, to se nedozvíme, no. Tak tady jakovýhle ten kozoroch, nebo co to je. Hází tady takový bílý slepice, jsem tomu říkal, on je to samozřejmě nějaký plamen, nebo voda, nebo něco. Ale vypadá to i jako slepice. A to není všechno, co dělá. On totiž ještě potom se takhle projde, já musím přeskočit velkým skokem. A ještě pak takhle projede. Takhle projede rychle, takže přeskočit velkým skokem.
a dělá to náhodně. Teď zaleze a projede, anebo zase vyleze. Záleží na něm. Projede. No, ale tenhle boss není těžký. Ten dělá vlastně jenom tyhle ty věci, už nic nového nedělá, takže to je v pohodě. No, teď jsem sice hezky naklepal a on mě taky, protože jsem ho nestihl přeskočit. Blbý je, že nemá tu aktivní držku i dole, jak jsem mu teďka trefil. Jo, trefím do držky, že jo? No, to byla mu jedna čárka, no, jsem pěkně pohnojil. A nic mu to neudělá, musím prostě vejš. No a teď já už mám zase jenom sakery. Tohle byla docela zajímavá zbraň, jestli byla účinnější, tak podle mě úplně nejlepší. Jenže to bych musel nějak studovat, jak mu to ubývalo, ta životnost. Nebo bych mohl třeba vyzkoušet, kdybych trefil víc těch ptáků. Tak jestli opravdu všechny byly na jednu ránu, ale podle mě ne. No, tohle asi nejtěžší útok. Že mu takhle jde šikmo dolů, že je hodně vysoký na to přeskočení, ale i tak je to v pohodě. Se občas nechám takhle před tím tou slepicí. Protože ono je hrozně blbě. Já jsem chtěl furt skákat těma velkýma skokama a to musím držet nahoru a skočit a to se dělá se to tak trošku obtížnějc, když ještě předtím utíkám, než normálně. Tak dá si šikmo. No, ještě mě sejmul, že jo? No, tohle byl krásný zásah do huby a o ničem, no. Zase stačilo rovnou hned vyskočit, jenže nevím, proč se mi to nedařilo. Přitom s tím ovládáním není problém. To je úplně v pohodě. No, to nebylo chytrý, no. Je to zase takový zdlouhavý, protože on odjede, pak dobu není za obrazem. Teď tady musím čekat, nemůžu hned do něj sypat. Samozřejmě oni ostatní ty hráči by do něj hned sypali. Protože stejně mě zranil, že jo, tak když a netrefím ho, tak je lepší ho trefit a pak ať mě klidně teda zraní. No. Teďka on zase couvne, že jo, když už jsem do něj chtěl konečně sekat sekery. A já couvnul jenom proto, aby zase přišel. No, a zase je v tahu, že schytal jenom dvě. A zase jsem tady sám, nic se tady neděje, že jo, zase přijde. Teď schytal jenom jednu. Teď by tam o chvíli počkat, aby dostal pořádnou nakládačku. No, to vypadá, že se přijede horem. No, jo. Se mi podařilo hodit jenom jednu sekeru. No, teď víc, no, jenže teďka zase uhnul dolů a rozjel se. To nevím teda, jestli dělal předtím, myslím, že jo, ale už dlouho to neopakoval. Tak teďka to bylo jako nový. A nebo to je nějaký nový trik, tohleto. Asi, že už má málo. A tenhle by byl dobrý, aspoň tam se objevoval častějiš. No, jedna rána stačí. Trefím ho dozadu? Netrefím. Tak teďka už nemá šanci. Tak je po něm. A můžeme jít dál. Růžová podlaha. No, tak já musím dát 3 sekery do toho šutru, takže přece jenom ty power-upy k něčemu asi budou, protože vím, že tím kolem jsem dal 2 zásahy do toho šutru, jenže tohle je zase šutr, kdo ví kde, takže tady můžou být třeba tvrdší šutry. Teď bych to mohl vyzkoušet, kdyby tady ještě nějaký kola jeli, nebo šutry teda, ale to už nejedou. A zase jsou tam ptáci, že? Ty jsou furt všude. Kdybych spadl do téhle díry, tak tam už mě asi nezachrání nic, jako z té vody, že mě to vyhodilo. No, a tady, jo, ono se to dalo projít dolem. To je zajímavé, že ten power-up nemizí tak rychle, jako třeba ten meloun. No a tady to, samozřejmě, co tady nechybí? Ptáci. Tady je takovýhle ten divno dinosaurus.
ale ku podivu jediný, co dělá, takže hází tady ty malý šutříky zase. A zase, co je tam to nejhorší, jsou ty ptáci okolo. No. Ale aspoň se tady můžu hejbat trošku, na rozdíl od toho kytkaře. No, už má poslední čárku. Tak je po něm. A poprvý. To bylo celkem fajn. Ženská D, to znamená konec třetího levelu. Tady už jsem si myslel, že to bude celkem v pohodě, jo? Že největší zásek byl u té kytky. A tady už jsou vidět kostry na pozadí všude. Tady bych mohl zkusit dvakrát hodit to kolo do toho šutru. Bohužel asi jsem to neudělal, takže se to nedozvíme. Ale teďka už začínám věřit, že je to účinnější to kolo opravdu. O trošku. No a zase ptáci. No to není ani o tom, že by to díky těm ptákům bylo tak těžký, což teda je. Ale že je to otravný. No, tak tady je malej bosák z prvního levelu, který je trošku naštvanější. A samozřejmě, jako už tradičně, kdo mu pomáhá, pták, že jo? A tady on už se nevrací, když ho trefím do huby. Takže už není tak bojácnej. Ale tohle myslím zabiju takhle tím střílením nahoru. Do brady, jak jsem říkal, že jsem měl vyzkoušet i u toho prvního bose. Jo, je po něm. A teďka, co bude za dalšího bose vpravo dole? Podíváme se na obrázek. Co pak tam vidíme? Ptáka. Já myslel, že už jsme ho jednou zabili. No tohle jsme taky už jednou zabili. Takže tam bude ten samý pták a ještě těžší. No tady jsem myslel, že v tom bude nějaká taktika, že tady to budu moc nějak jako logicky přeskákat nebo něco. Ani nemám šanci toho ptáka zabít, jo. No ještě jsem si vzal sekeru, jsem se snažil vyhnout, co se mi stejně nepovedlo. A ještě jsem si vzal sekeru místo toho kola. Tohle se nedalo proskočit. Jako, co to je, jako tohleto? Co to je za nepřátelé? Za jejich systém letu? Jako dáme to tak, aby to nešlo? Tak jsem řekl, ne, kašlu na to. Jdu prostě dopředu, honem rychle, co nejdál, rychle jsem u bose, protože tohle nemá cenu. To mě bude jenom zabíjet. Všechno přeskočit a k bosovi, tak. A je tady ten samej, má trošku jinou barvu. A je těžší. Nebo těžší. Ty ptáci jsou zlí, jo, protože on nic nedělá. Protože jezdí, aspoň tak, jak to vidím, teďka jezdí přes země. Ale možná jezdí úplně stejně jako předtím. Jo. Možná je to úplně stejný. Každopádně možná má jenom víc životnosti, nebo je tvrdší, jo. Teďka třeba vyjel takhle ze strany, což minule předtím, myslím, nedělal. Tam vždycky přiběhnul ze zhora, no pták asi nepřiběhne, že jo. Přiletěl ze zhora a někam se snes. Ten malej. Ten velký dělá furt to samý. No ale tady lítají i ze strany, takže já musím před nima utíkat. No nevypadá to zase úplně tak strašně těžký, jak mi to připadalo, když jsem to hrál. No a tenhle změnil třeba směr, jo. Tomu se nedá úplně uhnout, když tam nejde nikam uskočit a skrčit nepomůže. No tady jsem zkoušel nabíjecí sekery, ale to je úplně beznadějný a víc se s tím netrefím. Jo. Teď jsem se ku podivu trefil, ale... No, nabíjecí sekerou jsem trefil malýho ptáka, nic mu to neudělalo, klidně si letěl dál. No takže možná tou stejnou strategií, jako jsem zabíjel toho prvního, což je teda úplně trapný. Jsem měl zabít i tohohle, ale to se nezadařilo, to je už jasný vidět z tý život. No, jako, co proti tomuhle mám dělat? Takže další pokus. Teďka už jsem, myslím, byl poučený, že nemá smysl tady se zkoušet nějak prokličkovat nebo sestřelit tady ty bílý ptáky. Že to stejně skončí stejně tak, že mě zranějí a ještě, že netrefím nebo nezničím. My ty ptáci šli aspoň sejmout jednou ranou, že jo? To by ještě jakž tak šlo, ale trefit je dvakrát, to přece vůbec ani nejde.
No, nejde stihnout. No, teď jsem ho trefil dvakrát, aspoň to tak vypadalo. A on stejně neumřel, tak já nevím, co to je. Takže nakonec jsem skončil u taktiky házet takhle nahoru, stejně jako u toho prvního bose. Takže ještě jsem tady zkoušel nějaký držící nesmysly. No, ten se zase otočí, jo. Teď se neotočil, a kdybych byl vpravo, tak by šel určitě po mně. Ten malej zelený. No, takhle ho trefím, takže tady bych stál a házel bych sekery takhle nahoru. Když po mně někdo půjde, jak bych ho přeskočil. To byla moje taktika, jenže jaksi se nezadařilo, no, protože oni do mě vždycky klobnou, tím mě to rozhodí. Nejenom, že mi uberou životnost, ale ještě mě to rozhodí. Takže stojím potom někde jinde, než kde jsem chtěl. Já jsem to měl namířený na to, že mu to padá do té hlavy. A jak je vidět, já už jsem ho trefil docela dostkrát a má docela hodně životnosti furt, takže opravdu je asi tvrdší, když už je tam po druhý. No, zkouším nabíjet, teď jsem ho trefil nabitou. Nabitou teď taky. Jsem si začal myslet, že mi to půjde. To už několikrát a vždycky mě to vyléčilo, že ne. No, když se podíváme na ty životnosti, já mám dvě čárky, on jich má hromadu, to ani nemůžu spočítat, to tolika neumím. Tak je jasný, jak to skončí, jo. To by mě přelít právě, jak jsem říkal, no, když jsem byl skrčený, ale když jsem do toho skrčení ještě vystřelil, tak jsem natáhl tu ruku nahoru a on mě sejmul. A tohle je asi poslední pokus, kdy mám šanci zabít tohle ptakopiska. Co s tímhle? Zabít zelený nejde, 3 rány do něj dát nebo kolik. To by nešlo. Ani 2 možná. A když letí takhle s bosem na mě, tak to je jediná věc, že mě trefí. No. No, 2 rány teďka do něj stačily. Jak to, že teď 2 a předtím... Počkej, když on mě trefí, objeví se tam to ouch nebo něco takového. No, neobjeví. No, tak minule jsem do toho spodního ptáka dal 3 sekery a nic. Tak mají asi různou životnost, no. Rozhodně mají různou, ale nevím, že tady by měli takhle namíchanou. V prvním levelu do jednoho stačila 1 rána, potom dál v prvním levelu 2 rány. No, takže tady to může být taky tak, že jsou nějak namíchaný, že do jednoho 2, do druhého 3. Což už může být rovnou nesmrtelné, když 3, to už se nedá. Ale zase, kdybych měl nějakou lepší zbraň, se kterou bych se sem dostal, tak by to asi šlo. Ty 2 mu dát, někdy. Ale na to bych měl jeden pokus, jo, protože když umřu, tak o všechno přijdu. Nebo o všechno, o to jedno, co mi dali. No, takže zase vidíme nepoměr životnosti, takže je jasný. Mě zabil rovnou on. Game over, no. Takže to už nemělo smysl. Podepíšu se. A asi se teďka půjdu podívat na ten internet, na YouTube, abych se naučil, jak se to má hrát. Ne, nepůjdu. Ještě dám jeden pokus. To asi skončím u kytky. A nebo ne, já to pauznu. Jo, už se jdu dívat, protože už nevím. Zdá se mi, že ty taktiky, co jsem vymyslel, jsou nějaký moc pomalý a že se to má hrát nějak jinak líp. Tak jsem chtěl zjistit nějakou tajnou vychytávku jak na to a zjistil jsem, že žádná není. Prostě sekat a zabíjet. To je celý. Uvidíme to za chvíli. Takže tady máme nějaký let's play. Podíváme se, jak zabít bosse. První boss, nebo poloboss první. Hází mu sekery do hlavy. Jako dobrý, potřebuje na to být nějaký skill, něco je potřeba umět, aby se trefil do té hlavy. Tak jako dobrý.
Je to nejrychlejší způsob, asi podle mě tohleto, no, dobře, beru. Ale že by to bylo něco geniálního, to se říct nedá. No, to, ten můj způsob byl geniálnější. Tohle, tomuhle někdo říká taktika, jo. Tady pořád jenom skáče a sype mu to do hlavy a je mu jedno, co ho trefí. To mu neříkám vůbec žádná taktika. A teďka tu kytku jsem chtěl vidět. No, to je samozřejmě, že tady má ty kola. Takže to je asi účinnější, tu kytku taky zabil nějak rychle. Zmasí ho úplně stejně jako mě. Stojí úplně blízko, vůbec se nebojí, že ho to nacucne. No, teď si tam nechal dát dvě, tuhle jednu zabije. Jenom díky tomu, že má tyhle ty kola. No, taktika nula, zase žádná taktika. Jenom, že má silnější zbraň. Tak to jsem se moc nepoučil. No a potom ten pták mě tady zajímal. Co s ním? Pořád má tu silnou zbraň. Občas na něj vystřelí takhle ze strany. Nahoru asi vůbec. Jedna rána do ptáka. Malýho. Ale on se furt nabíjí. Takže to nevím, jestli má vliv. Každopádně je tak rychle mrtvej, že jsem to ani nestihl. A zase, co je tam za taktiku? Tam je za taktiku to, že on má lepší zbraň. No. A zabije ptáka na jednu ránu. Možná, když použije to držící, tak díky tomu ji zabije. To je podle mě blbost. Podle mě... Jako může to být účinnější, to jo. Ale stejně. Tady s tím bosem jsem neměl problém, takže tady jsem to neskoumal a navíc jsem viděl, že on tady zase nic nevymyslel, že jo. Tak, potom jsem se podíval tady na to, což je vlastně to samý. No, teď bylo vidět, že do toho ptáka trefil dvě rány. A on pořád používá tu držící. No a tady skáče úplně mimo, jo. No, stejně má plnou životnost a boss nula. Já to připisuju té zbrani. No a teďka tenhle modrý pták. To je vlastně to samý. No, zase držící. Když drží, tak zabije toho ptáka na jednu ránu. A on drží furt, skoro. No, teď se dokonce zadejchal. Sebralo mu to třetinu životnosti. No, když drží, tak to... Tak ten pták prostě zhebne hned na jednu ránu. A bohužel nevidím, nakolik zhebne, když ho trefí bezdržící. Tomu to ubírá jako blázen. No, takže taktika je podle mě vzít si tady tu zbraň a hrát. Bez taktik. To je asi celý. Tady jsem si říkal ještě, podívám se radši na někoho jiného, jestli někdo jiný nemá nějakou taktiku jinou. Ale všichni hrajou s tím kolem, s tou zbraní. No. Tady ten zase ani nezabíjí ty kytky. Prostě sype kolo. A když člověk kolo nemá, tak co? Tak má smůlu, skončil, může hrát znova a zkoušet to tak znova ten první level, nebo druhý, nebo kde v prvním, myslím, nebo v druhém. Kde mu to dá tu zbraň. A jestli mu ji nedá, tak vypnout, zapnout znova a hrát znova. Pořád takhle trapně. Jsem čekal nějaký větší tajemství, teda, než jenom vzít si lepší zbraň a hotovo. Plus samozřejmě používání té držící toho držícího nabití. Takže tady dám ještě asi jeden pokus. Možná. Myslím, že jo. Jo, tady jsem ještě naladil trošku obraz, protože jsem si všiml, že jsou tam dole a nahoře mezírky. Což je zase přímo v té emulaci. Je to tak má být, že kdybyste si to pustili na originále, tak tam ty mezírky budou. Ale když tam nic důležitého není, jak to můžu trošku natáhnout. No a dám ještě jeden pokus. Nebo nevím kolik teda. Kolik pokusů ještě. Uvidím, kam se dostanu.
když už teďka vím všechny tajemství, to znamená vzít si power up kolo. To je všechno. Naštvaný dinosaur mě přijel, pták mě přijel, chci vyskočit, přeskočit ho, nahoře milion ptáků, že jo? Takže to skončí stejně. Tak. Tady jsem chtěl vyzkoušet taktiku, házet mu to do hlavy, jako to tam dělal, což se mi moc nedařilo. No, to je ale jenom o zvyku, no. Že se musím správně nastavit, abych tím obloučkem ho trefil. A to hážu furt za něj, což je škoda. Tak, teď jsem se dvakrát trefil, to bylo fajn. No a takhle, kdybych to dělal, tak to bude asi ten nejrychlejší způsob. No, ale tomuhle neříkám žádná speciální taktika, to je házení se kart do hlavy, no. Asi jsem v tom hledal něco složitějšího, než v tom je. Takže tohle jako... A navíc já jsem na začátku ani nevěděl, že mám to vysoké skákání, tak jsem to ani nemohl takhle udělat. No, takže jsem v druhé půlce prvního levelu, teď jsem zase zabil ptáka, nevím jestli jednou nebo dvěma ranama, ale vypadalo, že skoro jednou. Každý pták má asi jinou životnost. Kolo. Zázrak. Že se to nade mnou smilovalo a dalo mi to kolo. Který je dobrý v tom, že on mě přetáhl kyjem. Že kopíruje tu zem, takže přejede kohokoliv, kdo tam vyjde. No, teď je tenhle ten velký, takže prostě skákat a trefovat ho do huby, nehledě na nic. Jsem zkoušel praktikovat, ale i přesto jsem se zkoušel občas něčemu i vyhnout. Jo. Ten, co to hrál na tom videu, tak ten prostě skákal přes mrtvoly. Bylo jedno, že mu něco skočí na hlavu, že spadne na šuter, prostě furt to tam sypal a hotovo. Zkouším i ty držící trošku, občas. Že tam je furt to takový to riziko, že se zadejchám, ale jemu to taky nevadilo, že on se tam jednou zadejchal přímo u bose. Toho ptáka, myslím, nebo kde. Dobrovolně si sebral třetinu životnosti a v pohodě ho zabil stejně. No, takže to by byl level 1, v tom problém není, no. Tady se objeví meloun, že jo? No. A tady do toho... Tam prostě každý nepřítel má různou životnost. Do toho jednoho kola jsem musel, teda šutru jsem musel hodit dvě kola. A do toho dalšího, do toho posledního jsem hodil jenom jedno. Stejně tak s těma ptákama. Teď jsem čekal, až to zmizí, ono se tomu nechtělo, jak jsem to radši přeskočil. Naštěstí jsem si to nevzal. Nechal jsem se poplivat od kytky. Jsem stál moc blízko. Když jsem ji nechtěl čekat, tak jsem si říkal, vykašlu se na to, no, ale bohužel jsem chtěl skočit za ní, že ji zabiju zezadu z bezpečí. No. A jak si jsem propadl až do vody, no, tak to se mi vyplatilo. No takže tohle je už ověřený, že to kolo má vyšší účinek. Nevím teda, jak bumeranka všechny ty ostatní nesmysly, protože to mi přišlo úplně za prvý nepoužitelný a za druhý, že to nemá větší účinek. A ono možná taky tím, jak je to nepoužitelný, takže se k tomu většímu účinku člověk ani nedopracoval. Že než to někam dolítlo po druhý třeba, tak už jsem byl mrtvej. Nebo to ani nedolítlo. Jo. To mělo ty bumerangy a ty pazourky, nebo co, to mělo strašně krátký dosah. No tohle je jasná, konečná, tohle. Ani normální to kolo se nedá trefit, jo? Musím držet. Což ani ta sekera, teda zase na druhou stranu. Já nevím teda, proč tady. Teď jsem zkusil zabít, jestli to bude rychlejší.
Vypadá to, že jde. Jedna rána. Počkat. No, to trefilo ptáka místo kytku. Teď jsem trefil já ptáka a teď mě zabili. Naprostá poprava. No, a teďka už mám zase sekery. Že jo? No, takže co? Takže vypnout hru, zapnout znova a zkoušet tolikrát začátek, dokud nedostanu kola a pak se pokoušet dál. To je ta výherní strategie. Co mi nezdá jako úplně dobrý nápad, teda, abych řekl pravdu. No a zase půl hodiny tady zabijím jednu kytku, která mě nemůže trefit. Tak další pokus. Tam ani nedohodím, musím vždycky nabít, vyskočit, hodit. Nabít, vyskočit a furt tohle dokola, to je moje jediná taktika, která k něčemu možná je, ale spíš taky bych řekl, že ne. I když teďka mám víc životnost, už ne. Už ji mám míň. Kdyby se mi to takhle dařilo, tak asi by to šlo. Tak ostatně takhle jsem to i udělal jednou, že jo. Pták mě přímo zabije, no. Tak teď už by to nešlo. No, ani ta poslední sekera se do té kytky nezasekla, když už jsem byl po smrti, tak je nesmrtelná. Což asi udělaný na schvál, kvůli tomu, že kdybych třeba umřel zároveň s tím, co boss, tak bych v dalším levelu už nežil třeba. Třeba proto je to. No, z nějakého důvodu to musí být. Mám pocit, že tohle je poslední pokus, protože první byl s kolem, druhý byl teď a teďka je ten třetí život. No, tady jsem zkoušel nějaký novoty, být blíž. Jak to dopadlo? Že mám půl životnosti. Jsem zkoušel, že tam nebudu házet tu nabíjecí. To jsou dvě rány a ubyde jedna čárka. Ani ne, na konce, no. No a teďka mě odsunuli, takže mě nacucla, vyplivla kostru a po mně. To je to riziko, když je člověk dál. Než na kraji obrazu. Tak to bude asi všechno, nebo ještě to budu zkoušet? Nebudu. To bude všechno. No tak co jsem o tom řekl a co bych o tom řekl teď? Řekl bych o tom to samý a všechno už jsem vlastně řekl během toho hraní. Že grafika je super, to se mi líbí. A hra jako taková je taky parádní. Ale celou hru zabíjí jedna jediná věc a to je pták. Malej, zelený, hnusný, blbej pták. Který je snad v každém levelu. V každém levelu otravuje a i u bossů otravuje. To je to nejhorší, co tam může být. A není před ním člověk nikde v bezpečí. I když třeba teď to bylo vidět, i kdybych se schejbnul, tak on někdy letí níž, že mě stejně sejme. I ta kytka by byla tisíckrát hratelnější a vlastně by byla v pohodě, kdyby tam nelítal ten pták. Ten mě vždycky odkopne někam, buď mě zabije dole, a nejhorší je, když já vyskočím a on mě sejme a schodí mě mezi ty dvě malý kytky. Takže celá hra je zkažená podle mě. I kdybych se to naučil a uměl to dohrát, jsem přesvědčený o tom, že to musí jít v pohodě celkem, když se člověk trochu snaží. Tak stejně ten pták tam otravuje a kazí celou tu hru a otravuje a otravuje a otravuje. Prostě bych ho o tam teď vymazal. Líbí se mi, že když umřu, takže mě to hodí jenom o kousek naspátek, kde to vymaže většinu těch nepřátel, že nemusím zabíjet úplně všechny znova. A jsem hned zase u bose a můžu to zkoušet znova, nemusím mít celý level a všechno znova, jako u spousty her, bohužel, je tak udělaný. Ty bonusy, co tam jsou, je blbý podle mě, že se losují náhodně, protože když mi tam vypadne kolo, tak dobrý,
A když mi tam třikrát za sebou vypadne bumerang, tak jako co mám dělat potom? To bych ani nevěděl, co bych měl u té kytky dělat, teď bych na ní ani nedošel tím bumerangem. Takže a navíc mi přišlo, že jediný dobrý power upy je kolo a potom takový ten oheň, který jsem měl jednou, takový hranatý. No, takže power upy nic moc. A spíš jsou na škodu, že ono mi to tam dá klidně power up sekeru, když mám kolo, abych si ji vzal. A já jim věřím, vemu si to. Potom mám základní zbraň. Takže to je takový divný, no. U těch bossů je fajn, že ty první dva byly takový jednoduchý. Takhle bych si to představoval. Ale tam dál už... Ono možná by to bylo furt dobrý, kdyby tam nelítali ty malí ptáci blbí. No. Což je teda škoda. Potom to ovládání je dobrý. Můžu tam i vysoko skákat, hodně se to využívá. A ta držící obrana, nebo obrana, ten útok, že? To je taky fajn, že mám silnější útok, hodím ho dál. Ale blbý je tam, jak jsem říkal, že když už se začnu se zadechávat, vlastně, no nezačnu, nebo už se blížím k tomu zadechání, takže mě to nijak neupozorní zvukově. Ono mě to upozorní, že blikám rychlejš. Ale když koukám na bose nebo někam, vyhýbám se, tak nemůžu zjišťovat, jak dlouho už rychlejš blikám, jestli už to mám pustit nebo ne, když to potřebuji hodit taky v určitý fázi. Takže že by mě to zvukově upozornilo, bacha, už když to teď nehodíš, tak se zadecháš a ztratíš třetinu životnosti, což teda je taky dost zlý. Tak to tam bohužel není. No. Takže tohle mi tam ještě chybí. Ale jinak to vypadá parádně. Věřím tomu, že se to dá v pohodě dohrát, ale odrazuje mě od toho ten zelený, hnusný, malej nepřítel. Jménem pták, který tam kazí celou hru. Oni asi nevěděli, jak to stížit, což mi je teda divný. Že toho ptáka nacpali do každého levelu a ke každému bossovi. To bych radši, kdyby ten boss střílel nějaký věci navíc, ale nebyl tam ten blbej pták. No. Ale bohužel. Tak je fajn, že dole hned vidím toho nepřítele, nebo toho bose, ke kterému jdu. Že mě to tak trošku prozradí, co můžu čekat. To většinou nebejvá, většinou to bejvá, že až když někam dojdu, tak tam vím, co proti mě půjde. Jako asi k ničemu to extra není a nepomůže, ale je to zajímavý. Hlavně, když se dostanu do nového levelu, tak vidím, co tam na konci asi bude. Takže tohle v pohodě. No a hodnotil bych to asi zase jako průměrnou hru. No. Kdyby tam nebyly ty ptáci, tak by to mohla být i super hra. To si dokážu představit. Ale takhle, to opravdu u té kytky, u toho bose s tou kytkou, to, tam už jsem chytal nervy. To už... Jakmile to člověku zasáhne do ovládání, že si ho tam ty kytky přihazují sem tam, díky tomu, že nemám tu chvilkovou nesmrtelnost, když mě někdo trefí, tak to už opravdu... To tam sebere třetinu životnosti, jenom že pták mě se střelí do jedné kytky, tam mě se střelí do druhé a furt takhle chvíli mě tam a nemůžu nic dělat, no tak to je strašný. A ještě když už se rozhodnu, že jednu kytku zabiju tu malou, tak boss tam plivne hned další, že? Jako bych nic neudělal. Ještě během toho, co jí zabijím, tak ona na mě párkrát plivne, párkrát mě přejede pták, protože je hrozně tvrdá. No a pak z toho nic nemám, protože on tam plivne hned novou. A někdy tam zase neplivne takovou dobu. No zkrátka, shrnul bych to tak, že ty ptáci zkazili celou hru. Samozřejmě, dá se to s nima dohrát, ale proč mít ve hře něco takhle otravního? A šlo by to lehko vyřešit, i kdyby se nedávali pryč, kdyby to nechali tak, jak je, ale šli by zabít vždycky na jednu ránu čímkoliv. To by to bylo mnohem lepší, možná by to i šlo. Ani by nebyli tak otravní. Ale když do nich musím dát dvě nebo tři rány. Kolikrát to ani nejde, vidím, že přede mnou běží na mě dinosaur, ten malej, v prvním levelu. A nad ním letí pták. No tak to už vidím, že nikdy neustřílim. Já bych sotva ustřílel toho dinosaura, který potřebuje dvě rány. A vyskočit nemůžu, protože tam se prohání další pták. Takže co můžu dělat? Techat se přejet. A rychle zkusit je proběhnout, aby mě netrefili po druhý.
To je asi tak jediný. No a ty taktiky mě taky zklamaly. Jsem čekal něco, jako, že mi tam prozradějí a oni vlastně udělali úplně to nejjednodušší, co jde. A bylo jim jedno, že je ten boss zraňuje. No. Já jsem tam furt zkoušel to nějak vymyslet. No ale bohužel vymyslel jsem tam, a jo, nějaký taktiky jsem vymyslel. No. 10x složitější a pomalejší, než je normální, že prostě jdu a zabiju je. Hotovo. No a pak ještě jedna věc, která mi tam vadí, je to, že když sekám, za prvý, že můžu sekat pomalu, že jo, tak to je asi. To by vlastně taky možná vyřešilo tu věc s těma ptákama, že do nich musím dát dvě rány. Takže budu sekat rychlejš, házet víc seker, nebo rychlejše můžu házet, třeba 4 na jednou, tak to by se dalo pořádně krájet. No ale tohle. No a ještě navíc, když jsem skrčený a hážu, tak vlastně jak se napřahu, tak jsem vyšší a ty ptáci mě mnohem snáz trefí, když letí nade mnou. To je taky podle mě dost nevýhoda, protože když vidím, že pták mi poletí nad hlavou, tak teď v tu chvíli musím, a jsem skrčený, tak v tu chvíli musím přestat házet sekery nebo cokoliv, aby mě netrefil. No. Takže tam mám jenom tak sedět a čekat. Takže viděl bych tam malé věci na zlepšení, které by z toho mohly udělat parádní hru. No, škoda, že tam nejsou. Takhle už se k tomu vracet nebudu. A přitom docela taková pěkná, zajímavá hra. Levely nejsou dlouhý, takže neotravujou. Dobrý. No a já myslím, že můžeme pomalu přejít na vylosování hry na příště. Nevím, kdy se k tomu odhodlám. Ten název už jsem rozebíral, že je to Caveman Ninja. A je tady někde Joe and Mac? Nevidím. To je podle mě převzatý z toho dalšího dílu. Buď je to z pokračování, anebo z té arkádové verze. Myslím, že na arkádě je to taky tenhle ten první díl. A že by to mělo takhle rozdílný názvy, že by to dali přímo do názvu a tady by to se osekali, to je taky divný. Takže uvidím, až se někdy dostanu ke dvojce, jestli na NES vůbec dvojka je. Tak úplně ten nejrychlejší fix k téhle hře bych viděl neomezený střílení těch seker nebo co mám a chvilková nesmrtelnost po zranění. A jinak by to mohlo zůstat úplně stejný, jak to je. A tohle by to možná zachránilo. Nebo možná, určitě. Tím bych si poradil s těma kytkama úplně krásně, že bych je okamžitě sejmul, nemusel bych pomalinku do nich házet ty sekery jednu po druhé, ale prostě bych je tam naklopil. No a když by mě někdo zranil, tak by si mě tam nepřehazovali, jak horký brambor, ale rovnou bych se z toho mohl dostat nějakým uskočením někam pryč. A dobrý teda je, že když spadnu do vody, takže mi to nesebere okamžitě hned celý život, to jsem tam nikde jinde neviděl. Ale jenom třetinu asi a vykopne mě to nahoru. Kde se můžu ještě zachránit a pokračovat. No a já jdu losovat teďka už ty hry. Teda, no hry vlastně, jo. Ale nejdřív platformu, ze který budu hrát příště. Což bude... Zase se mi posune kamera, takže já si ji posunu taky. Zase zpátky. Abych tady nevyšel ze cviku, abych tady nebyl dvojitě. A teďka už se na pixel přesně netrefím. Tak co, trefil jsem se, já to totiž nevidím. Je to tady vorámovaný. Čekat, já se podívám takhle na náhled někde, kde to uvidím. Full screen, tady. A vypadá to, že je to v pohodě. Takže já to odpauznu a uvidíme, co vylosuju. Já to teda vím, ale nevím, jestli to vím. Vím to. SNES. Nic mi to zatím neříká, co jsem vylosoval. Počkat, já si možná vzpomenu, ale to nestihnu si vzpomenout. Co to sakra bylo? Jo,
Už vím, to bude clown. Vidím do budoucnosti totiž. Teď vylesuju klauna. No vlastně. No. Kdybyste chtěli vyhrát 100 milionů třeba, tak já vám řeknu, jaký čísla budou ve sportce. Kid Clown in Crazy Chase. Zní to jako nějaká dětská kreslená špatná hra. Na mě. Family Dog. To zní jako taky dětská hra, ale už lepší. A Poky a Roky. To zní taky jako dětská hra, anebo logická, ale spíš to bude nějaký čuk a gek zase. No jinak, klasicky tady se můžete podívat na seznam videí, je to i pod videem odkaz. Případně pořídit nějakou odměnu, abych měl nějaký ukazatel. Třeba, že bych si za těch 20 Kč koupil nějaký ukazatel, jestli mi funguje mikrofon. Už jsem zkoušel nějaký věci. Že bych měl někde ukazatel, jestli to je zaplý. Já to tamhle mám, jenže to je tamhle vlevo. No. Že bych to měl někde přímo tady, nebo že bych si to dal přímo pod kameru, pak asi bych to viděl. No, no a příště teda půjdeme na toho Kid Clowna. Nějaká šílená hodnička. Nezní to moc dobře. A bojím se toho. A klauny nemám rád. Tak uvidím. Ale na SNESu by to zase mohlo být hezčí, než kdyby to bylo jenom na NESu, tak to by bylo asi hrozný. Takže uvidíme, jak dopadne klaun. A to je asi všechno z tohohle videa. Dneska jo.